Dialogy s pánem Ježíšem Kristem, dialog čtvrtý ze dne 27.12.1998. Petr, dnes bych chtěl do tvé pozornosti uvést otázku, kterou tolikrát položil Dan Barba z New Yorku, ale nikdy nebyla náležitě zodpovězena. Já se též k této otázce připojuji. Týká se záležitosti snů, snění a spánku. Proč sníme a jaký je smysl snů, pokud je vůbec nějaký? Pán Ježíš Kristus. Důvod, proč tato otázka nebyla doposud nikdy náležitě zodpovězena, tkví ve faktu, že některé aspekty jejich smyslu se týkají hlubších mystických a tajemných důvodů, jejichž odhalení by bylo nebezpečné a předčasné. Pokud by měly být zjeveny předčasně pseudotvůrcům, jejich poskokům a renegátům, by to poskytlo účinný nástroj na zasahování do skutků mé božské prozřetelnosti. I když byly některé méně důležité a všeobecné ideje ohledně této záležitosti v omezeném smyslu popsané v knize chápání a naplnění našeho pozemského života v kapitole nazvané život ve spánku, pravý smysl této záležitosti nebyl do dnešního dne k dispozici. Jak víš, Petře, v celé struktuře celého bytí a existence a pse a pse u existence nastávají v souvislosti s posunem, který se v současnosti odehrává, ohromné změny. Tento posun přesahuje vše, co se odehrávalo během předešlých posunů kvůli určitému postavení, místu, položení a stavu, které se dosáhlo a protože všichni a všechno bylo všude uvedeno do náležitého, příznačného pořádku a hierarchie je duchovní organizace, záležitost předešlé bezpečnosti už není důležitá. Takže promluvme si o této záležitosti. Než přejdeme k samotné diskuzi, je potřeba uvést určité varování. Jak víš, lidský život byl sfabrikován takovým způsobem, aby byl velmi složitý, spletitý, nestabilní a extrémistický. Od jednoho extrému k druhému matoucí a ohromně nespolehlivý. Kvůli tomuto prokletému faktoru je i záležitost lidského snění velmi složitá, matoucí, spletitá a tak dále. Některé její aspekty budou pro vaši lidskou mysl úplně nepochopitelné. Budou vám jasné po vašem odchodu z vašeho lidského života. Můžeme ale pokračovat diskuzí o těch aspektech, které vaše lidská mysl může pochopit. Ve všeobecném smyslu můžeme tuto záležitost rozdělit na tři části, ze kterých každá má nejméně tři své vlastní aspekty. První část se týká duchovní mysli každého a duchovního světa a pse u duchovní mysli a pse u duchovního světa. Druhá se týká vnitřní neboli duševní mysli každého nebo intermediálního světa a pse nebo pse u do duševní mysli a pse u do intermediálního světa. A třetí se týká vnější nebo fyzické mysli a vnějšího fyzického světa a pse u mysli a pse u do fyzického světa. Začněme rozhovorem o nejexternějších aspektech této záležitosti a potom přejdeme k ostatním úrovním. První aspekt této úrovně se týká fyziologického faktoru. Ve skutečnosti se týká struktury a dynamiky lidského těla, lidského mozku a jeho nervové soustavy. Jak víš, Petře, lidské tělo a jeho nervová soustava jsou velmi křehké a omezené, pokud jde o rámec neustálého a nepřetržitého fungování a manifestace. Během svých denních aktivit si nahromadí mnoho zážitků a věmů, když povinně dává pozor a snímá informace z každodenních událostí, které neustále dorážejí na mozek a jeho nervovou soustavu. Toto nahromadění se velmi často bez jedincova vědomého uvědomění uloží do lidského mozku. Jelikož existuje hranice, jak mnoho nebo jak málo nahromaděných informací může mozek obsahovat, nutí pak lidské tělo k únavě a ke spánku během spánkového cyklu vylučuje nepotřebné a nedůležité nahromaděné informace, aby připravil to tělo a jeho nervovou soustavu na zaznamenávání všeho, co se bude dít následující den. Během tohoto vyprazdňování vybíjejí neurony v mozku své elektrické náboje. Tyto neuronové náboje, nebo výboje, se projevují jako sny. Ve většině případů se na této úrovni snění sní o těch událostech předcházejícího dne, které buď nebyly zaregistrované vědomým uvědoměním dotyčného jedince, nebo byly nedůležité a bezvýznamné. Kvůli tomuto faktoru jsou některé sny bezvýznamné a nemají žádný jiný smysl než vykonávání očistné a údržbové funkce, která udržuje mozek na optimální úrovni výkonu a funkce. Druhý aspekt této úrovně se týká biologického faktoru. Biologický faktor lidského těla se týká životní síly, která vchází do toho těla za účelem jeho neustálého oživování. Existuje tok životní energie, který neustále vchází do toho těla, aby ho udržoval naživu a funkčním. Jak ale velmi dobře víš, Petře, lidské tělo je extrémně omezené v tom, jak mnoho nebo jak málo té životní energie může pojmout. Příliš mnoho nebo příliš málo by ho zničilo. Jak tento tok životní energie vchází do těla, tělo si jej ve všech svých orgánech hromadí a ukládá ve svých vitálních orgánech a všech svých buňkách. Kvůli omezené schopnosti akumulace těchto orgánů a buněk, když jsou tyto plné, přestanou přijímat další množství té životní energie. Když je přestanou přijímat neustálou funkcí těchto orgánů a buněk, se v nich ta životní energie časem vyčerpá a oni se ocitnou v nebezpečí odumření. Během tohoto vyčerpání, protože je už neoživuje životní energie, začíná se v nich vyvíjet určitý druh jedu. Tento stav lidské tělo velmi unaví a ono upadne do spánku. Během spánkového cyklu nastává ve všech tělesných orgánech a buňkách očistná a údržbová práce. Tato činnost opět způsobuje elektrické výboje v nervech spojených s těmito orgány a buňkami, což lidský mozek informuje o práci, která probíhá o úrovni vyčerpané životní energie a o tom, jak velkou očistu je potřeba udělat, aby byly připravené přijmout nový a čerstvý příliv energie životní síly. Tyto elektrické výboje se projevují jako sny. Tyto typy snů vytvářejí trochu bizarní a téměř bláznivé obrazy, jejichž obsah a realitu si není možné vůbec představit nebo zažít v bdělém stavu. Tyto typy snů se ve většině případů týkají specifičnosti lidských orgánů a buněk, které mají svůj vlastní kódovaný jazyk, který se promítá do mozku za účelem neustálé zpětné vazby jejich stavu a funkce. Proto lidské vědomé mysli nedávají žádný smysl. Třetí aspekt této úrovně se týká fyzického životního stylu lidí. Jak víš, lidé potřebují jíst a pít, aby své tělo udrželi naživu vždy, když se přejí, přepijí, přespí a nebo příliš málo napijí, příliš málo nají či příliš málo vyspí, tělesné orgány, nervová soustava, lidský mozek a všechny tělesné buňky se dostanou do určitého zmatku a téměř šoku podobného stavu. Jak víš? Příliš potravy, příliš pití nebo příliš spánku a více verza vyvolává ohromný tlak a zátěž na všechny tělesné systémy tělo se opět velmi unaví a začne být ospalé. Když jde jedinec spát, tlak a šok z fyzické námahy nebo její nedostatek, ať se to stane jakýmkoliv způsobem, vyvolává v jedinci sny, které odrážejí abnormalitu jeho tělesného stavu. Tato abnormalita, signalizovaná lidskému mozku, nutí mozek, aby zahájil procesy, které by vrátily tělesné funkce opět na jejich normální, optimální úroveň. Během tohoto typu aktivit dochází v mozku k neobyčejně intenzivnímu vystřelování neuronů, většímu než za jakýchkoliv jiných podmínek. Toto neobyčejné množství aktivit se odráží ve snech, které zažíváte jako noční můry. Tento typ nočních můr je možné nazvat fyziologickými. Jsou i jiné typy nočních můr, o kterých budeme mluvit později. Když se například přejíte, tíha, pálení žáhy ve vašem žaludku a podobné symptomy pak způsobují takovéto typy nočních můr. Druhou, intermediální nebo duševní úroveň je možné také chápat tak, že má své vlastní tři aspekty. První aspekt se týká duševních a nebo intelektuálních, emocionálních a podobných aktivit, do kterých je v určité míře zapojena každá lidská bytost. Tyto aktivity vyvíjejí velký tlak na duševní, mentální schopnosti každého jedince, protože všechny duševní schopnosti a procesy duševní činnosti každé lidské bytosti jsou zpracovávány prostřednictvím lidského mozku a jeho nervové soustavy. Míra jejich projevu je omezena hranicemi určenými tím, jak mnoho nebo jak málo může do sebe nasát nástroj nebo prostředky, přes které se mohou projevit, anebo nakolik jsou je tyto schopné zpracovat. Pokud je nadbytek tohoto typu aktivit, anebo pokud se jimi někdo zaobírá příliš intenzivně, anebo na druhé straně, pokud jich je nedostatek. Například stav nudy, nervová soustava a její centrum, mozek se velmi unaví a vyžadují spánek, oddych nebo podřimování. Tehdy nastává doplnění energií životní síly, které se týkají takovýchto duševních aktivit a procesů duševní činnosti a které umožňují, aby se tyto staly skutečností. Během tohoto je zahájen zvláštní typ činnosti, která způsobuje, že jsou aktivovány další typy neuronů a že začnou vystřelovat do oblasti, která je určena jako nosič těchto duševních aktivit a procesů duševní činnosti. V průběhu tohoto vystřelování je v mozku aktivovaná specifická oblast, která otevírá dveře jak do lidské duše, tak i do speciální intermediální dimenze anebo do intermediální pseudodimenze, což umožňuje těmto dimenzím vykonat potřebnou práci, aby se obnovila správná a optimální duševní funkce u té lidské bytosti, která se projevuje v takových činnostech jako myšlení cítění, chtění, rozhodování, navazování vztahů a podobně souhrnně nazvané procesy duševní a mentální činnosti. Během této důležité práce může každý nebo všechno, co se na té práci zúčastňuje, neúmyslně ovlivnit stav a proces snění a pronikat tak svou přítomností do viditelné oblasti snů, kvůli faktu, že každý svět má svůj vlastní jazyk a současně také jazyk společný pro všechny Jazyk jsou vztažností. Jsou sny znázorňovány v symbolech, metaforách, obrazech a podobných prvcích specifických pro daný svět. Podle toho, kdo nebo co se toho účastní, anebo odkud dojde k této účasti, mohou být tyto sny buď pozitivní, příjemné a šťastné, anebo negativní, nepříjemné a nešťastné. Druhý aspekt této úrovně se týká lidského sebevnímání, sebehodnocení, sebepředstavy, sebeidentity, sebeoceňování a sebeakceptování. Způsob, jakým každý člověk vnímá, cítí, myslí, chce, přijímá, zažívá a hodnotí sám či sama sebe, určuje kvalitu a obsah jeho či jejich snů. Tyto stavy způsobují během spánku otvírání dveří do různých dimenzí v intermediálním světě a v pseu do intermediálním světě. Podle toho, jaké má kdo sebe pojetí, sebe identitu, sebe a tak dále, se otevřou dveře buď na pozitivní stranu, anebo na negativní stranu těchto dimenzí, anebo někdy na obě, buď současně, anebo postupně. Například, když někdo cítí vinu, hanbu, výčitky svědomí ohledně něčeho, co udělal nebo co si myslí, že udělal, dveře se do široka otevřou na negativní stranu té dimenze a dotečný její ovlivněn negativním způsobem strachem a sny typu nočních můr, které se týkají nevědomých potřeb a tužeb být potrestán. Co musíte ohledně tohoto aspektu zmíněné úrovně a všech ostatních následujících úrovní a jejich aspektů pochopit, je to, že každá sentientní entita, včetně všech lidí a subtvorů zóny vymístění, přebývá v několika multidimenzionálních světech, které uplatňují svůj vliv na její život. Pro lidi, subtvory a podobné entity v zóně vymístění je toto přebývání vždy nevědomé ale na základě určitých postojů, chování, vztahů a podobných faktů může během jejich spánku dojít k průniku uvědomění si tohoto přebývání, komunikace a interakce s nimi. V tom případě budou obyvatelé těchto světů ovlivňovat obsah a dynamiku jejich snů. A opět, protože hovoří svým vlastním jazykem, jazykem zvláštních metafor, obrazů a symbolů, sny se jimi zaplní a tím si vyžadují nutnost jejich interpretace nebo překladu do lidského vědomého typu každodenního života. Pokud tedy někdo cítí například vinu, tím negativním pocitem bude aktivovat komunikaci a interakci s bytostmi, které se živí těmito druhy pocitů a které se k němu přilepí a budou u něj činí vyvolávat sny v symbolech, které budou způsobovat úzkost, strach a podobné škodlivé emoce, které mají za následek možnou noční můru a někdy dokonce zástavu srdce, toužebné přání být potrestán. Pravdou je ale také opak pozitivní, šťastné, veselé, laskavé, klidné a altruistické typy emocí a pocitů způsobí otevření dveří na pozitivní stranu těchto dimenzí, které umožní pozitivním obyvatelům těchto světů, aby mohli přes ně přejít a vyvolat u dotyčného sny, které jsou velmi příjemné, radostné, naplňující a léčivé, ze kterých se mu nechce ven. Třetí aspekt této úrovně se týká jedinečnosti jedincovi osobnosti a duše nebo mentality. Existují specifické aspekty tohoto uvědomění, což umístuje každého jedince do jedinečné pozice, která souvisí se všemi ostatními a se vším ostatním. Jak víš, Petře, každý jedinec zabírá svůj vlastní jedinečný, osobní a individuální prostor, čas, položení a nebo stav každý jedinec má současně ve struktuře časoprostorového a stavově podmínkového kontinua svou vlastní specifickou funkci a úlohu. Kvůli tomuto uspořádání, aby zobrazil a manifestoval specifičnost své pozice, stavu, místa, položení, úlohy a funkce ve prospěch všech nebo na škodu všech, ať jde o jakýkoliv případ, je každý jedinec velmi specifickým a neobyčejným způsobem spojen se všemi ostatními. Kvůli tomuto důležitému faktoru probíhá s nimi všemi v tom či onom čase 24 hodin denně nepřetržitá interakce, která vytváří velmi osobní a jedinečné uspořádání, ve kterém je ten jedinec ze sebe schopný uvolnit všechno, co je pro něčini a pro jeho či její práci specifické. V procesu takovéhoto uvolňování v závislosti na kvalitě a obsahu informací, které se uvolňují a prostřednictvím procesu toho uvolnění se otevřou dveře pro snové uvědomění si takové komunikace a vlivu entit, které se v tom okamžiku podílejí na přijímání příslušných informací. Kvalita a obsah uvolněného a míra důležitosti informací, které se uvolňují, určuje, kdo nebo co přijde a jaký druh snového symbolismu se projeví ve snech dotyčného jedince. Třetí úroveň smyslu snění, duchovní, je nejdůležitější, nejvíce rozhodující a nejvýznamnější. Je to tato úroveň, která byla označena jako nejtajemnější a nejmističtější. Týká se faktu, že každý jedinec je multidimenzionální bytost. Toto vyhlášení reálně znamená princip, který naznačuje, že každý funguje na mnohých úrovních reality a pseudoreality. Začněme připomínkou následujících faktů jak si pamatuješ Petře, všem vám bylo mnohokrát naznačeno, že jste zapojeni do práce a fungování v mnohých světech, bez toho, abyste si ve většině případů vědomě uvědomovali, že tomu tak je. Takže různými úrovněmi a aspekty své mysli a své pseudomysly jste spojeni s různými okruhy stvoření a pseudostvoření. Během vaší interakce v těch světech je vaše vědomá mysl buď za neprázdně na nějakými vnějšími faktory, které se odehrávají ve vašich vnějších světech, a nebo vždy, když je potřebné intenzivnější angažování, toto se odehrává během vašeho spánku. To v této fázi vašeho angažování ve vašem spánku proniknou určité aspekty této interakce a práce do vašeho spánku ve formě snů. Ale také, protože jste v lidské kůži, abyste od té práce nebyli odkloněni a abyste tento proces nenarušovali, anebo aby negativní stav nezjistil a neuvědomil si, že jste zapojeni do nějaké důležité práce, buď v jejich říši, nebo v říši pozitivního stavu jsou navozeny stavy snění s příhodami, které jsou banální, nudné nebo nemají žádný konkrétní význam. Toto vám pomáhá vyhnout se jakékoliv kontaminaci nebo nežádoucímu vlivu od kohokoliv, kdo není součástí toho procesu. Obsah a charakter vašich snů je současně ovlivněn interakcí s bytostmi v jiných dimenzích na různých úrovních a pseudoúrovních. V tomto konkrétním smyslu tedy sny velmi často fungují jako důležité návnady je to tento aspekt snění, ve kterém negativní stav, když ví, že se jaksi angažujete, ale neví jak, kde ani jakým způsobem, aby vám bránil v čemkoliv, do čeho jste zaangažovaní, navozuje tzv. propagandistické sny. Toto jsou hrůzu nahánějící taktiky negativního stavu na vyvolání vašich obav, záchvatů, strachu, duchovních nočních můr a na navazování zbytečných starostí ve vaší mysli negativní stav ví velmi dobře, že když se pohroužíte do čehokoliv, co v tomto ohledu navodí, nebudete schopni fungovat naplno a kompetentně v ničem, co děláte na kterékoliv úrovni bytí a existence a pse u a pse u do existence. Druhý aspekt této úrovně se týká faktoru bezčasové a bezprostorové povahy nefyzických světů. V těch světech fungujete mimo časoprostorové parametry. V nich se minulost, přítomnost i budoucnost objevuje simultánně a synchronně. Fungování v takové modalitě bez prostorového a bezčasového kontinua je pro lidský mozek a lidskou vědomou mysl nepochopitelné. Jak víš, ony fungují v lineární modalitě, která plyne jako rovná šipka z minulosti do současnosti a k budoucnosti. Aby vaše mysl neupadla do zmatku a smrtelného šoku, během vašeho spánku jsou navozeny orientační body v podobě určitých časoprostorem vázaných obrazů, vizí a snů. Mícny je tedy v tomto ohledu pro vaše fyzické tělo věcí přežití. To, že lidské tělo nemůže přežít bez toho, aby mělo sny. Takzvaný REM spánek je velmi dobře známým faktorem dokonce i vašim výzkumníkům v oblasti snů. Nemají ale ani tušení, proč bez nich nemůžete přežít. Je tu ale další aspekt této situace. Někteří senzitivní jedinci, kteří jsou v podstatě imunní vůči vyvolání takových smrtelných šoků, mohou využít tuto bezčasovou a bezprostorovou kondici, aby získali určité typy snů a vizí, které dostanou formu předtuchy a vycitování něčeho důležitého, co se odehrává v blízké či dokonce vzdálené budoucnosti. Toto jsou takzvané prorocké sny, které jsou důsledkem jedincovy schopnosti napojit se na energie událostí, které se chystají odehrát na základě jeho účasti na bezčasovém a bezprostorovém kontinuu. Někteří senzitivní jednotlivci jsou, samozřejmě, schopní napojit se na takové energie dokonce v bdělém stavu, když přesunou svou pozornost na stav zvnitřnění. Tento jev jsem umožnil proto, abych tyto jedince připravil na to, co má přijít a abych zmírnil šok z nastávajících událostí. Opět, má to ochranný význam. Během tohoto druhu snění se objevují i takzvané živé a jasné sny. Několik úplně málo senzitivních jedinců je tež s pomocí negativních sil negativního stavu schopno předpovědět a vidět některé ohraničené aspekty budoucnosti, pokud jsou v tomto stavu. Ty jim říkáš média. Třetí aspekt této úrovně je nejdůležitější. Týká se přímo mě a mého vztahu ke každému v bytí a existenci a pseudobytí a pseudoexistenci. Jak víš, všichni jste relativní. Vaše relativita vyžaduje neustálé udržování, podporu a tok mých osobních životních energií do vás. Život všech relativních bytostí, ať už sentientních nebo nesentientních a zda už pozitivních nebo dočasně negativních, je udržován tím faktorem, že jsou tím či o způsobem spojeni se mnou, bez ohledu na to, zda vědí nebo nevědí, že tomu tak je. Práce s absolutní kondice do relativní si vyžaduje zvláštní přístup. Existuje titrace této energie do každého jedince v souladu s jeho či jejími jedinečnými potřebami. Během této titrace dochází při interakci mezi mnou a vámi k velmi důležitému procesu. V tomto procesu absolutno vchází do relativního. Faktorem tohoto vcházení je relativní nepřetržitě kříšeno do svého vlastního života. Toto je pro vás určitým neobyčejným tajemstvím. V každém bodě vašeho bytí a existence jste kvůli vaší relativitě a protože nemůžete produkovat svůj vlastní život samostatně, ze sebe samých nebo sami o sobě, nepřetržitě mrtvý. Má absolutní přítomnost ve vaší relativitě vám umožňuje ve zlomku vteřiny okamžitě opět ožít. Tuto představu je pro vás velmi těžké pochopit. Kvůli vašemu relativnímu položení každý zlomek vteřiny zemřete. Přesně v okamžiku, kdy zemřete, jste vzkříšeni mou přítomností jako jediným životem samým o sobě, samým ze sebe a samým od sebe. Protože se tyto události odehrávají v bezprostorové a bezčasové říši, vůbec si neuvědomujete své neustálé umírání nebo svou smrt v každém okamžiku a že jste v tom samém okamžiku vzkříšeni. Jak se tedy toto tajemství týká stavu vašeho spánku a snění? Váš spánek vlastně zrcadlí stav vašeho umírání. Vaše denní aktivity bez spánku zrcadlí stav vašeho neustálého kříšení mnou. A nyní nezapomínejte, že toto se odehrává v bezprostorovém a bezčasovém položení. Když se to ale promítne do vašeho vnějšího života, podřídí se to zákonům vašeho času a prostoru, takže to nastává postupně a nepřesně v tom samém okamžiku, jak je to v mém absolutním stavu. Abych vás uchránil od hrozivého pocitu nebytí naživu, kvůli své neustálé práci v tomto ohledu navozuje během fáze vaší smrti reprezentované vaším spánkem různé druhy snů, které vám dávají pocit, že život ve vás trvá dál. Navození těchto snů současně brání zástupcům negativního stavu, aby vnímali vaši smrt, kdy si myslí, že jste naživu, takže nejsou schopní vyvodit z vašeho položení a z mé práce s vámi nic, co by mohli využít pro své škodlivé záměry. Tento aspekt má ale i další důležitou stránku. V době vašeho spánku nebo v době smrti je nepřetržitě navozován zvláštní druh snu, který při probuzení zapomenete, který je ale nejdůležitějším faktorem při mé práci s vámi. Tyto a podobné sny se týkají mé práce spasení a eliminace negativního stavu. Během té doby jsou použity určité pro vás velmi neobyčejné symboly, obrazy a znázornění, které jsou pro všechny všude, jak v pozitivním, tak i v negativním stavu, nepřetržitou připomínkou dohody, která byla uzavřena mezi mnou a všemi účastníky tohoto časového cyklu ohledně jeho výsledku. Taková neustálá připomínka je absolutně nutnou podmínkou z jednoduchého důvodu, že tito účastníci, tedy vy všichni by zapomněli, že to tak bylo a podlehli by negativnímu stavu nebo věčné smrti. Tyto typy snů jsou obzvláště rozhodující pro lidi na vaší planetě a pro každého v zóně vymístění. V jednom časovém bodě bude obsah a význam těchto snů uveden do jejich vědomé pozornosti a na jejich základě budou schopni si vzpomenout na podmínky této životně důležité dohody a vzdát se svého života negativnosti a následně konvertovat do pozitivního stavu. Opět jde tu o relativitu jejich kondice. Pokud by neměli mít nepřetržitý vstup z absolutna v tomto ohledu, nebyli by schopni uchovat si nic o této dohodě nebo o čemkoliv jiném v této věci. Důvod, proč je taková důležitá práce vykonávána skrze snění, je ve faktu, že pokud by měli vědět, že to tak je, udělali by všechno, co je v jejich moci, aby anulovali dopad a vliv těchto snů. V tom případě by na věky zahynuli. Petr. A co teď? Tento rozhovor si přečtou hned potom, jak si ho přečte Glorie, a jak bude zaslán Danovi, a jak si ho Dan s Olgou přečtou. Pán Ježíš Kristus. No, Petře, v prvním dialogu jsem tě informoval, že od té doby došlo k ohromným změnám. Vědomě nemáš ani tušení, co všechny tyto změny sebou přinášejí během tohoto monumentálního posunu stačí říct, že ve všech peklech a jinde byla vytvořena velmi důležitá situace, byla dokončena velmi důležitá práce, byl založen na nejvýš důležitý milník a vybudován nový základ. Tím se dosáhlo, že nikdo v negativním stavu či jinde, ani pseudotvůrci, ani jejich poskokové, ani renegáti, ani nikdo jiný už není schopen s tím, co se tu v tomto anebo v jakémkoliv jiném ohledu zjevilo, nic udělat. Nezapomeň na to. Tyto informace jsou tedy úplně bezpečné a vůbec nemohou být zneužity. Petr, velmi pěkně ti děkuji za tyto informace. Dnes už nechci položit žádné další otázky, protože si myslím, že jsme měli prozatím dost. Mám pravdu, pán Ježíš Kristus. Ano, Petře, máš pravdu. Na závěr tohoto dialogu mi ale dovol opět ti připomenout, že jsou další důležité aspekty záležitosti, o které jsme tady dnes diskutovali, jsou ale buď absolutní povahy, anebo jejich povahu v tomto časovém bodě nemůže omezená lidská mysl pochopit. Ale to, co tady ohledně tohoto bylo zjeveno, je plně postačující a já doufám, že Dan bude s mou odpovědí na jeho otázku taktéž spokojen. Přeji ti tedy příjemný zbytek dne a připrav se na návštěvu Marka a Michala ze Slovenska, kteří přicestují pozdě v noci. Petr, ještě jednou ti velmi pěkně děkuji.